Vítejte u dalšího dílu pořadu hry do kapsy, kde společně s Jirkou rozebíráme mobilní novinky. I dneska se budeme bavit o celý řadě her a taky o titulech, které už vyšly a který si můžete zahrát. Jako první se vydáme do středozemě, do světa pána prstenů, do světa JRR Tolkiena, protože se nám chystá na mobily a tablety nový počin, který je inspirovaný právě touto, touto slavnou ságou. Nová hra se jmenuje The Lord of the Rings Rise of War a míří na platformy iOS i Android a stojí za ní dvojice společností Warner Bros. a čínský gigant NetEase, který nás lákají na to, že se vypravíme do toho období, který je hráčům a divákům a čtenářům konec konců taky asi nejlíp a důvěrně známý, to znamená období té knižní posléze filmový trilogie. S ohledem na to se můžeme těšit, že potkáme známé postavy, těšit se na známé tváře a vypravíme se pochopitelně i na ty slavné místa. A ty kulisy by nám měly být skutečně povědomí, protože hra bude co do vizuální stylizace inspirovaná tou filmovou adaptací a měla by odpovídat tomu, jak si fanoušci představují středozemí v podání Petra Jacksona a pochopitelně i jeho následovníků. Jedná se o free-to-play titul, respektive bude se jednat, protože tato hra je teprve v přípravě a nutno podotknout, že hned na začátku sklidila poměrně vlaž ohlas. Fanoušci se obávali toho, aby mikrotransakce a nutnost platit v průběhu toho hraní až příliš neovlivnili vyváženost toho zážitku. To úplně autoři v tu chvíli se nesnažili vyvrátit nebo příliš na to nereagovali, ale mluvili o tom, že nás v každém případě čeká vizuálně ohromující zážitek, který bude naprosto věrný té předloze a že se můžeme těšit na to, že v bitvách uplatníme strategii a že ta taktika bude samozřejmě rozhodující, nikoli placení jako takový. Přesný datum vydání finální verze zatím neznámé a myslím si, že ho možná ještě nemusí znát ani samotný vývojáři, protože titul teprve soft launchoval na vybraných trzích, to znamená, tam se zkouší a ještě odlaďuje. Konkrétně mezi ty šťastlivce patří hráči v Austrálii a na Filipínách, ale ani tam se nedostanou do hry všichni. Omezený počet míst je jenom k dispozici a jakmile se ta kapacita naplnila, tak hra, další hráče nevpouštila. Určitě se ale můžeme těšit na to, že jakmile se bude blížit tento projekt do finále, tak se těch podporovaných regionů bude přibývat a bude se jich rozšiřovat. Závěrem jenom doplním, pro NetEase nejde o zdaleka první pokus prorazit i na západě se svými hrama. Oni už několik let spolupracují s Blizzardem, v Číně provozují MMOčko World of Warcraft a spolupracují taky na mobilní verzi Diabla s podtitulem Immortal. Tak uvidíme, jakým vyjde ten další počin. Z fantazy světu se přesuneme do hájemství repu, protože světoznámý reper Snoop Dogg opět projevuje svoji obrovskou lásku a vášeň k videohrám a mobilním hrám a pod svým vlastním labelem Digital Dog vydává novou hru a ta se jmenuje Snoop Dogg's Rep Empire. Jak už ten název napovídá, nějaký repový impérium, tak právě o jeho vybudování se v této hře budeme snažit. Hráči na sebe vezmou roli začínajícího rapera, který se protlouká hodně tím složitým světem, těch začínajících umělců, někde na Venice Beach rozdává svoje CDčka, marně čeká na to, že se o do všimne. Až si ho všimne právě Snoop Dogg. no a pod jeho dohledem, pod jeho křídly, začne tedy jeho hvězda vzkvétat, tedy hvězda toho našeho hráče. Vy nebudete jenom skládat hudbu a nebudete jenom vystupovat před nějakým publikem, ale budete se právě snažit o to vybudování reperského impéria, takže budete zaměstnávat nějaký nový lidi do vašeho týmu managementu, budete samozřejmě stavět to svoje vlastní studio, budete jednat třeba s vydavatelema hudby a pak třeba později, až vyděláte nějaký peníze, tak budete třeba kupovat nějaké nemovitosti, kde se bude to vaše impérium postupně rozrůstat. Hra už je venku, hra vyšla pro iOS i Android, je to free-to-play záležitost, takže hrát můžete zdarma, ale pokud si chcete to hraní usnadnit, možná urychlit nebo se dostat k nějakému dalšímu obsahu, tak samozřejmě musíte zaplatit za herní měnu skutečnýma penězma. No a budete v téhle z té hře často klikat na tlačítka upgrade, na tlačítka build a podobně. Hra má docela jednoduchou grafiku, takovou kreslenou, samozřejmě je v ní spoustu reperské hudby, samozřejmě Snoop Dogg namluvil sám sebe v té hře, takže jeho hlášky vás budou na této trnité cestě výst nahoru, no a zdá se, že hráčům se to poměrně zamlouvá a líbí, maximálně nějaký stížnosti přicházejí právě na to, že někdy to působí až nevyváženě a je jasný, že hráči, který peníze nezaplatí, neutratí v tom ty svoje prachy, tak budou muset prostě čekat. To je ta veličina, kterou si můžete v té hře koupit a jinak prostě budete muset čekat, než se odemknou nějaké možnosti, než se, něco, než se, něco, postaví. Celkově ta hra ale vypadá poměrně dobře, zajímavě vypadá to, že je to docela propracovaný titul. Sám Snoop Dogg v úvodním videu tu hru ukazuje, představuje a navíc si myslím, že to ještě okořenuje takovými těma hláškama, který ty hráči chtějí slyšet a to, že třeba nevěřte nikomu, když vám říká, že rep není o penězích, rep je o penězích a ty peníze musíte získat tím, že budete nejlepší. No a celkově si myslím, že kolem toho je docela taková pěkná aura, něco, co co vám vlastně můžu i docela doporučit, abyste to vyzkoušeli? Populární akční série Devil May Cry od Capcomu si znova chystá proklestit cestu na mobily a tablety prostřednictvím hry Devil May Cry Pinnacle of Combat. Není to poprvé, kdy se DMC na mobily a tablety vydává, ale tento ten nejnovější počin působí zase o něco zajímavějším způsobem a možná o něco ambicioznější než ty předchozí. Měl by výjít primárně v Číně jako první na tomto trhu, kdyby měl být by k dispozici ve finální verzi už ve čtvrtém čtvrtletí letošního roku a nejde o náhodu, protože i v tomto případě stojí zatím zatím titulem Čínský studio, to se jmenuje Yang Chang Game a novinka pochopitelně vzniká pod bedlivým dohledem Capcomu, ale jsou to právě čínský výváři, kteří se starají o to, aby zachytili tu esenci série Devil May Cry a pokud možno co nejvěrnějším způsobem ji převedli na mobily a na tablety. Máme potkat ve hře známý tváře, používat pochopitelně známý zbraně a tahle ta hra není novinkou v pravém slova smyslu, ačkoliv se dosud nedočkala té finální verze, tak oznámená byla už v roce 2017, kdy ty zmínění výváři získali práva na tuto značku. To možná svědčí o tom, že se nesnaží ten titul rozhodně úspěchat a to od té doby byla už několikrát v nejrůznějších otevřených i uzavřených testováních, tak, aby hráči měli možnost vyzkoušet, co si na ně autoři chystají. Počin bude k dispozici v té finální verzi pro iOS i Android a jedná se o akční RPGčko, který ale kromě klasického singlu nabídne i online prvky. Budeme se moct utkat s dalšími hráči, ale i společně s nimi nastoupit v týmových bitvách proti soupeřům, který bude ovládat umělá inteligence. Pokud někdo se Harry Devil May Cry hraje a zná, tak mu bude ten pohled na ty videa pravděpodobně e, důvěrně známý, nebo mu něco mm. připomene, nejde pochopitelně o náhodu, protože ta nová hra má v sobě skloubit ty nejpopulárnější prvky ze třetího, čtvrtého a pátého dílu. Jak jsem říkal, skutečnost, že hra vzniká pod dohledem kapkomu, by mohla fanoušky trochu ukolíbat, nebo je spíš utvrdit v přesvědčení, že nejde jenom o pokus vyždímat z té značky další peníze. Hlavním hrdinou by měl být Dante, ale objeví se pochopitelně i z další známí protagonisté této ságy. Je spojení velkého světa her pro PC a samozřejmě konzole dochází i k další novince. Ta se týká hry Apex Legends. Je to Battle Royale záležitost od vývojářů z Respawnu a vydavatelů Electronic Arts, kteří už v únoru 2019 naznačili, že vedle právě těch velkých verzí určitě někdy v budoucnu dorazí i verze pro mobily, pro Android i iOS. No ale od té doby jsme o tom v podstatě neslyšeli. Navíc pak do toho vstoupila pandemie koronaviru, která určitě ovlivnila i ten vývoj, respektive přípravy mobilní verze. Až teď se konečně začínají ty lidi zase hejbat, kdy šéf Electronic Arts Andrew Wilson potvrdil v jednom z rozhovorů, že ta mobilní verze se už přiblížila a že se přiblížil její soft launch, tedy to spuštění v nějakým vybraným regionu nebo v nějakých vybraných zemích, kde vývojáři odladí všechny ty nedostatky a pak ji uvedou celosvětově všem hráčům. My nemáme žádné detaily ve smyslu toho, jak by ta hra měla vypadat, jak detailně by měla být zpracovaná. Můžeme se maximálně odkazovat na to, jak vypadají mobilní verze jiných Battle Royale záležitostí, jako je třeba Fortnite nebo jako je třeba PUBG. Každopádně tenhle ten projekt vznikal od začátku právě s těma velkýma verzema a dá se očekávat, že to bude ta plnohodnotná šťavnatá verze, protože už třeba Andrew Wilson dřív říkal a naznačoval, že počítaj s cross-platformovým hraním. To znamená, že hráči, kteří budou hrát v jednu chvíli na PC nebo na konzolích, tak vlastně budou moci se potkat ve hře s hráčema na mobilu a naopak, pokud samozřejmě si to budou všechny strany vzájemně přát a budou se chtít takhle proti sobě. S tím ale logicky přichází několik překážek, který teďka očekáváme, že budou muset vývojáři Apex Legends na mobily překonat. A to je jednak vlastně zaručení toho, že ta hra bude vypadat jako právě na PC nebo konzolích, aby splňovala právě tu možnost, aby se hráči mohli postavit proti sobě. A zároveň taky, jak to bude s ovládáním. Ani na tohle konto vývojáři zatím nic konkrétního nenaznačili. Dá se očekávat, že hra bude podporovat ovladač, ale samozřejmě to rozvržení toho dotykového ovládání je to stěžení je to nejdůležitější a zase tady můžou výváři určitě okoukat nějaký uh, funkce a prvky z jiných akčních velkých mobilních her, jako je třeba Call of Duty, anebo už zmiňovaný PUBG a Fortnite. Uh, měli bychom se dočkat již brzy toho soft launche, pravděpodobně to bude v Číně, protože uh, azijský trh Andrew Wilson označoval za trh, který jej velice zajímá a pak posléze tedy ta hra dorazí uh, do zbytku světa Myslím si, že by to mohlo být ještě letos. Švédská společnost Paradox Interactive se proslavila převážně na PC díky svým grand strategiím a obecně titulům, který určitě není snadný portovat na mobily a tablety, už kvůli jejich komplexnosti, ale taky nutnosti kolikrát pracovat s mnohem větší obrazovkou a třeba i s mnohem přesnějším ovládáním. V tomto případě pochopitelně narážím na skutečnost, že Paradox ve většině případů sází na ovládání myší, který má pochopitelně k tomu dotýkovému relativně dost blízko, ale tu a tam možná nám s tím prstem chybí ta patřičná přesnost při nutnosti pohybovat se na nějaký obrovský mapě světa a kontrolovat své jednotky. Přesto tenhle ten handicap by paradox rád vyřešil a obešel a vypořádal se s ním a chce se pustit víc do mobilních titulů a právě s využitím těch svých původních značek, který by rád představil hráčům na mobilech a tabletech. Koupili za tímto účelem úplně nový studio, který se jmenuje Playrion Game, pochází z Francie a na kontě má třeba hru Airlines Manager, ale zjevně se paradox nechce spokojit s těma původníma nebo novými Značkama, ale zamišlí právě využít to portfolio titulů, který už mají. Já jenom připomenu, že se nejedná o jejich první pokus prorazit mm -hmm. na mobilních a tabletových platformách, protože e, několik takových e, výpadů už vyzkoušeli v minulosti. Ku příkladu jejich e, SciFi 4X tahová strategie Stellaris se dostala na mobily a tablety v podání spin s podtitulem Galaxy Command. Ten jeho debit byl docela komplikovaný, protože hra bezprostředně po svém představení byla obviněna z toho, že kopíruje jiný titul, že do krance vykrádá některé artworky ze ságy Halo, nakonec se ale podařilo jí vydat, tyhle ty problémy vyřešit, opravit jí a zjevně Paradox nechce u tohoto počinu skončit. Kromě Stellaris mají na iOS k dispozici i hru Knights of Pen and Paper, první a druhý díl a Paradox je taky společností, která, který vydal mobilní verzi Prison Architecta. Kromě toho, ale oni asi pomýšlí především na ty svý původní IP, což jsou věci jako Europa Un Univerz z Hearts of Iron a nesmíme zapomínat ani na skutečnost, že Paradox je společnost, která vlastní v posledních letech práva na uh, značky ze série World of Darkness, uh, spolupracuje s tím majitelem těch práv a má možnost vydávat herní adaptace a mimo jiné jsou vydavatelem Vampire the Masquerade Bloodlines 2, na který pracuje studio Heartsuit Labs. No a umíme si určitě všichni představit, že tenhle ten svět sám o sobě upíru a velkodlaků, je tak natolik plodný, že by mohl stvořit další mobilní titul který by pěkně zapadly do toho portfolia paradoxu právě na iOSu a na Androidu. Poslední novinka je vyslovenou lahůdkou pro všechny, kdo mají rádi hardcore simulace a konkrétně se bavíme o hře Madrunner. ta záležitost vyšla v roce 2017 na PC, na konzole, duchovní pokračování hry Spin Tires, byť je to trošku složitější mezi vztahama vývojářů těchto z těch dvou titulů, ale jedná se o hru, ve které osedláte těžký nákladák a boříte se do nějakého šíleného terénu, snažíte se výst náklad z místa na místo. Tahle hra sbírala poměrně dobrý hodnocení na PC. Nedávno se dočkala i svého sněžního samostatně stojícího rozšíření, který se jmenuje Snowrunner. A to byla ideální příležitost pro vydavatele z Fokusu, aby se zaměřili i na nový publikum, a tím jsou právě mobilní hráči. Už v tuhle chvíli si můžete koupit, a říkám koupit, a je to vlastně příjemný, hru Madrunner na iOSu i na Androidu. A proč příjemný? Protože se jedná o takovou tu prémiovku. To znamená, žádný poplatky ve hře, nic Týho, žádný reklamy za 149 korun na iOSu i na Androidu. Máte k dispozici kompletní hru, ve které osedláte 16 vozidel, máte možnost podívat se na 15 poměrně otevřených map ve vynikající grafice, řekl bych, nejenom na poměry mobilních telefonů, ale obecně na poměry her. Prostě ta hra vypadá strašně dobře a splňuje to, co splňuje ta základní verze nebo ta původní velká verze. To znamená, že budete muset se pěkně ponořit do toho bahna a snažit se zdolat všechny ty překážky zřetně nakládat se všema těma technologiemi, který v těch nákladácích máte, diferenciál a další věci, a budete se prostě muset potýkat s těma nástrahama, které tam vývojáři pro vás připravili. Vzhledem k tomu, že u toho vývoje samozřejmě mobilní verze byly blízko ty původní autoři té hry, to znamená Cyber Interactive, tak vlastně zaručili, že úroveň té kvality toho zpracování je fakt špičková. Já se samozřejmě odrážím od recenzí, od hráčů na obou těch platformách, kteří si to pochvalují, líbí se jim to, ale jediná věc, kterou doufejme vývojáři do budoucna opraví nebo vylepší, vyřeší, je to, že momentálně hra nepodporuje ovladač. To znamená, pokud byste si to chtěli užít pěkně plnohodnotně na gamepadu, tak zatím nemůžete, musíte se spolehnout na to dotykové ovládání, který pro některý z těch hráčů není úplně přesný, není úplně přirozený, byť samozřejmě všechno je o zvyku. Tak tohle, pokud by se podařilo vyřešit, tak je to vynikající záležitost a padaly v těch recenzích opravdu zmínky jako jedna z nejlepších her tohoto typu, který si na mobilech můžete zahrát. Takže do toho za těch 149 korun se zdá, že Madraner opravdu stojí. Já bych závěrem tohoto vydání her do kapsy doplnil jenom skutečnost, že pokud se vám líbí prémiové hry, jako je právě Madraner, tak byste měli vědět, že už je venku k dispozici titul Beyond Steel Sky od studia Revolution a taky česká logická plošinovka Kriegs od studia Amanita Design. Tohle je všechno z tohoto toho vydání. Doufáme, že se vám to líbilo. Pokud ano, určitě nám dejte vědět a brzy na nějaký nějakého dalšího videa. Ahoj.